Zdar lidi, já jsem Masasogink a se mnou je tady zase Muda. Čau Mudo. Čau Mudo. Čau, já jsem to řekl. Aha. A Takže tady jsme trošku hráli za kamerku, tady máme domeček. Co to máš, co tam máš? Já jdu asi warp... mob? Warp mob? Jseš na warp? jsem mrtvej. This is my rolling. Naspěvej moji větu. Budu. Já chci zabít. Sakra. A už si nech ten meč, všechno. Já mám... Do lávy jsem udělal hops. A do lávy, víš? Pojďme, pojďme, do lávy. Na mě! Si udělám nový 2 meče, jeden bude ve výstavu. Chci ti pomoct, Varp. This is my mobbing. Jenom $8 a za zombíka 10, ty vole. Klato. This is my rolling. Jsem mrtvej. This is my rolling. Proč to tam píšu, proč nedám prostě šipku nahoru? This is my calling. Pigman. Jde za to Perlas Endu. On se tam spolnul Andreman. Aha, tak to pak jo. Warm up. Hej, jak se to nám může z ničeho nic padnout, 4 kosti a 4 šipy. Hej, ale radši do těch... Pigmeni. Fuck, Ne, jdou do mě. Je jí na mě hodně. Mám poslední život. Umřu. Věci. Jo. Ty vole, jsem debro. Dobrý, já mám věci. Oni se jen na mě takhle. Radši nechoď ani warp mob, oni jsou už v této. Já teď zabím. Já od kdy mají i... Hej, od kdy mají kamenný meč, ti... Hustý, já mám zlatý meč. On může být i ten enchantment. Hele, zlatý meč. Já mám taky zlatý meč. Akorát, že ten se hrozně moc vypotřebuje, takže já si ho vemu do arény. Je silnej. Protože jako věci z toho jsou třeba i krumpáče rychlej, ale strašně se vybíjí. Oni mě honí. Kůrník, to než se zase dobije, vole, to bude 1000 let. Kolik máme peněz? Máme $90, to je dost. Já je měl před chvilkou, těch 90. Nějak nám neroste pšeníčka, Já jsem se zabil zároveň s Pigmanem. No pšeníčka už nám vůbec neroste. A tu ani nemáme. Já se jdu podívat, jo, vlastně na warp spawn, tam ji prodávají. Už chtěl černou věci. Spawn, tady myslím, že ji někde prodávají, počkat. Ne, nemusíš ji prodávat, teď máme bone meal. A jak se jako chceš to udělat? No, to dáš normálně na trávu. Aha. To nefunguje. Co? Hej. Já to dávám na trávu a ono to nechce růst. Já to jdu koupit. Kousek. Kolik mám money? Já koupím jeden stack cobblestone. Já koupím tady 12 seeds. Za 56, to je drahý jak prase. Tweak. A jo, je tady prasa. Na co knihu napsání? To nechápu. Yes, mám jeden stack. Abys tam mohl napsat příběh. Tvůj. A co? Počkej, ještě ten. Ale pozor, na warp mob je ta čorka. Jaká? No jeden takový hráč a on šoruje věci. Ty nenávidím. Jo. Tak jsem hovoril, že je to poslední, což se nestalo. Jo. Počkej.
Ty jo, kdybychom měli tak ještě 4 hlíny. Yes. No máme hlínu, nemáme hlínu. Já musím jít koupit hlínu. To tam vzal, myslím, taky 750. Drahý jak prdel má. Jsem debil. Já jsem se klomil do zombíka. Za 700? Lol. Hej, já teďka jdu utíkat před pigmením emigrantům. Tak, dobrý. Ježiš, to bylo hodně. To je dobrý, že v téhle verzi už z nich padá, nebo to je pluginem možná, že z nich padá už maso opečený. Jak mě mohl dát na takovou dálku? Asi pluginem, nebo já nevím. Já jsem si tady udělal to, ale vole za 700. Ale další zlatý meč. Škoda, že jim v téhle verzi nepraská třeba luk nebo něco. Ty jo. Jsem musel kupovat zbytečně. No. Můžem tam dát jedno semínko. Oni mě pigmen. Ty, Ej, pojď tady, já nehodím co, dá pigmen. se to? Počkat. Jo, dobrý, takže tady dáme Tak. O. ten, co mi lágnul. Seš. Počkej. Hele, tam je ještě jedno. Já si dám. Jo, jsem chtěl ještě jeden. Hej, co to bylo? Jo, já jsem vyhodil tak 11. To bych asi pěkně vybouchl. Jej, on je čarověcí. Naopak. Pamouk! Naopak. Plus Aspoň ten meč mi vrát, prosím. Ti ho nevrátíte, čorka. Ne, ale já tady nemůžu killnout teda tím pádem. Pamouku, já to budu kšapu až se z toho prostě pokadíš, víš, jak v minulém partě, jak jsi tady pořád pokadila. No jo, no, tak jako jsem měl sračku, no. Znáš to? Pračku. Sračku, pračku, ty vole. Takže. A mám plný živoutky a jdem warm up. A dobrý. Sakro, mám 19, už mám jenom 19 warm up. Dobrý. Dobrý. To máme stejný meče, co ty hajzlíku? Ty zmetku. Ne. Opa, nene style. Nene style. Hej, tak jako to se nedá, já dám bag a ono mě to zabije, tak jako. Se nedá. To tam musí někdo vyvraždit, ty vole. Já jsem nedal nic. Musíme oba dva naraz. Co? Tak 3, musíme oba dva naraz. 3, 2, Hej, kdo mi šel ten meč? teď. Jo, Leo, jaký jsi kreativ mod. Hej, Petej! mě šel ten můj meč. Díky. Jo. Ten hajzl. Do prči, do piči. Ne. Ty hajzle, počkej. Tam to. Ty vole, takto. Opustil si Resident mob. To jsi vymyslel? Do prdele, skurv. Hej, jako to se ne... Hej, to tady někdo dával schválně určitě, jako. Já si musím nějak... No. Jsem znovu mrtvá. Ježíš, konečně. Hele, na mě. Jo, zase tady vybrý. Já mám 34 šipů a tedy. Konečně. Chácha, už na nás nemáte, co? Ale šipy. Chce nás... Zlatý meč. Tady jsem chtěl, já vlastně mám to přepadlo. Počkej, kolik máme? Jo, 25 opečenýho, to je dobrý. Já mám money. Warp mob, tak jdem na ní. Pojď sem, vole, což, kde seš. Hele, tady se může ničit. No, nemůže, škoda. Proč neroste ten cukr? Jsem techniku, jako je to dobré.
Ne, zabij mě, prosím, ne! Si musím dělat nový mečík a mě to nebaví. Au, ne! Opa, ne, style. Ne. Jo, dík. Já tě vidím lagnutý, že máš otočenou hlavu. No, vidíš. No, už ne. Tečka dveře, vlastníkom je Josef Sokol. Tak já se Pojď, dívám. semka. Já se dívám, jestli tam spawnují vůbec. Když tam seš, tak oni se spawnou. To je jasně. Ta logika Minecraftu. Oh fuck. Ty máš ten železnej? Nemám krm. Já mám ten železnej. Jo, železný mám, ale neber ho. A jo, ty ho máš vlastně. Ne, je v Česku, ho tam viděl. Cigo, já si ho za chvilku vemu. Hele, tam na ten... Ne, víš, on 1500 myslím stojí, nebo 1000 železo. A to ti ze zombíka nepadne jen tak. Ten Já mám v ruce šip. ten A ty máš v koulích šipy. Co, kde, co mám? V koulích šipy. Ukaž. Oh! To bylo. Chudáček kouličky. Ty bogo, já to nemůžu preskočit tu hymnu. Hymnu. Jakou hymnu? Hej, oni jdou do sebe skeletoni. Ale ne. Ne, pomoc! Oh! On ti to čorl ty věci. Jo, mám ty věci. Hej, tak, hej. Mám 2, hej, máme 61 šípů, jo, si z toho? Ne, nedělej si to srandu, vole. No, teďka ta čorka mi to musí vzít, že jo? Tam ten? Koukej se, ona mi to vzala. Vole. Hej, on nemá 2 cobblestony, to je u popelnic, že? No, vrať si mi to. Mu napiš, že je popelnice, vole. Ne, to by mi je pak nevrátil. Jau! Tak potom mu to napiš. On mi je vrátil. Počkej. To tam nevrátí, nějaký chokolský. Verb, mob. Já se počkám. Chocholský. Chocholoušek. Teploušek. Chocholoušek, teploušek. Já ho tady zabijím, jako, co tady, ta minulost zblízka. Tady jeden zombík má blbeček. železný meč. No, ten zombík měl železný meč a já ho chtěl. On držel v ruce železný meč. Minecraft, ty bloky jsou. Ne, to. No, jo, chci ale ne. Já ho tady taky chráním trochu. Mhm. Kdy on mi vrátil věci, jako. No, jako aby ne ještě. Já už jsem si chtěl teďka sežrát pryč huleny, jako. Mé zhnili, ta... Víš, že máme skoro 2 staky Čo? šípů. Já vím, já mám u sebe ještě jeden stak a 16. Ty vole, tak to běž... Hej, mě se to nějak to... Takže knír si pořídím. Druhý díl o ničem. No tak možná v 3. dílu už budeme stavět něco. Mě ta arena strašně baví. No, jo, mě taky, no. Prej, no, jo, mě taky. No, to je sranda. No nic. Jak jsem úplně měl. No, takže jsem si nasadil myšku, teď to bude o něco lepší. Hop. Wow, 444. Ještě si tam dám podložku pěkně. Mám zlatý meč a ještě maso se tady Tady ve verči. Ježi. Krstám. Já mám natažený. Hučaja! Až mi dojdou šípy. Hej, kde vzal ten zlatý meč, ten zmrt?
I já jsem ho vzal normálně od něho. On ti ho dal? Ne. To od zombíku. Od Pigmenu. zombíku nebo od zombie pigmenů? Od zombie, znova mi padl. No vidíš. Mám 2 už. Je dobrý, že zombice jsou tak pomalý, že mě nemůžu zabít ještě. Hej. Jo, já jsem ho zabil toho skeletona. Teď jsem tě slyšel popraskaně úplně. Vždy jsem prděl. No vážně. Ale vážně. Co máš s tím prdění? Ty vole. Jsi mrtvej. Ošáku. Oh fuck! Tak nevím, kdo je teďka mrtvej. Here. Ani jeden. Kryjte ho! Jo, dobrý. No, spíš kryjte mě! Viděl jsi, jak to držel, to jenom se štěstím najdeš. Co musím najít? Ty vole, ten debil do mě jde. Hej, kryj mě! Please, já mám málo HP. Typy. Museli do tebe jít, to je jasný, že půjdou do mě. No. Já se hezky obejdu. Hej, ty vole. Ale ne, to si ze mě dělají prdu. Hej, ne, neber to, neber to. Ne, prosím, ne. Hej, fy vole. Yes. Jo, dobrý. Mám všechny věci naše. Ne, to jsou jenom moje, aha. No já už je mám. Ty vole, já radši do těch u pigmenů už nebudu. Ty vogo, on má v ruce maso. Ale dol mi ho. Ne. Je, brambora mi z něho padlo. Jo, jdou do sebe, skeleton a on. Zabijou mě. Hej, a do prdele. No, já jsem se... Jo, já ti to vzal ty věci, ve všechny. Ty? Jo. Hej, tak mi dej. Jo, dám. Mám je, tady, pojď. Pojď za tu ohrádku. Tady. Počkat, ty mě. Člu. A já ti dám všechny šipy, protože ty máš luk jedinej. Jo, dík, 22. Já ho chráním teďka. Ho tam zabil ten. Ne. Hej, vem ty věci, dělej. Mám úplně hodně. Vzal jsi je? Já mám prostě celý inventář. Hej, tak mi děj něco. Ne. Pojď do homu, já všechny mám. I od něho, skoro všechny. Hej, on chce zvrátit věci. To je ten, co ti je vrátil? No tak mi dej. Nevrátím mu to. Co, ty vole, to je moc? Čekat, já si vemu nový jeden ruku. stack. Ty vogo, já jdu udělat nový 2 čestky. Já si vemu jeden zlatý meč, jo. Jak dlouho už natáčíme zda? Hodně dlouho. Jsi nevšim? Mm. Už zás, ty vole. Zabiju. Vždycky, když budeme hrát na tomhle serveru, tak natáčíme. To si pamatuju. No, jako ty, ne? Dělat někoho nových mečů. No, tam asi vám Němčouři? Co? Ne, mečů. Jo, tak já jdu spát. Jdu musí celý server spát. Hej, on se vrátit věci, ten Maty. Já nemám. Varmo, já potřebuju mít na druhým. Co, tvoje vina? Hej, cože? Jak do mě břade? Chceš toto? Nebo tohle? Nebo tohle? Ani na ti nedám. What the fuck, já jsem si nechal doma ty. Jsem si nechal doma TNTčka. Ne, Abych se tady mohl odbouchnout celý. ne, to nejde. Protože jsou moje. Ježíšmarja. Tam radši nevcházuj. Varmo. Island. Já potřebuju tam. Cípl.
Warp mob, protože kdyby jsem rychle chci... Ne. Jde po mně asi 1000 mobů, hej. Kde seš? Aha, tady. Za tebou, pavouk. No tady. Fuck you. Jo, já teď budu taky odstřelovat to prostě. Jo, $10. Sakra, vedle. Headshot! A oni po ně střelují skeletoni. Sakra. A je po nich. Já radši budu střílet spidery, ty dávají nejvíc. Ty dávají 12. Fakt? Jak se sem dostali ti skeletoni? Hej, co? Kdo do mě šel? Skeleton! Ty vogo! Několik skeletonů tady vešlo do hradu. Petám. Já jsem mrtvej. Woohoo! Au! Jdu pro věci. Jsem mrtvej, věřím tomu, ne, nevěřím. Zombík! Co? Pavouci! Já jsem ho pesejmal. Dva odstřelovat znovu. Hele, zombík! Headshot! Ale tam ten zombík vzadu. Sakra. Mrtvej. Mrtvej zombík, dobrý zombík. Yes. Já to jenom odstřeluju. Tam zezadu. Hej, prej. Šontik, bude to se jmenovat. Moby? Hej, já vím, jak se to bude jmenovat. Moby a v závorce shooting mission complete. Jo, Ne, shooting complete. Hej, tam je mob. Tam je prase. To se asi stane. A kde je prase? Tak jsem ho zabil. Hej, já jdu pro všechny, co jsem tam nastřílel. Já ti tam kryju. Nemůžeš vůbec. Taky pavouci. Já střílám ty pavouci. Ne! Headshot. Utíkám nahoru. Kde jste všichni? Jo, tady. Máme tu jednu. Dole jsou, ale ty nechoď dolů, tam jsou pigmeni. Jenom. Což ještě ne. Hej, já nechápu, proč pigment za 8 korun. Jsi to pochopil někdy, jakože nejsilnější za 8 korun? A co? No, pigment je pěkně silný a jenom za něj dej 8 korun, jako. No. Tě kryju. Já chci taky všechny věci. Jen pro sebe. Já už mám 17. level. Já mám teprve druhý. Varmo. Ale já mám 17. To kolik mám peněz? Si chci koupit ten enchantable. Ať si pak můžu postupně enchantovat. Já se na vás jen koukám. Teď budu odstřelovat. Shooting mission complete. Ne, shooting accomplished. Jenom střílím ze zadu. Ten byl můj. Já vím. Hustý. Já tam jdeš taky? Já jdu nejdřív Chci postřelat. vidět, kolik mám monej? 516, jak na začátku. Já mám 800, já mám skoro 1000 už. A teď jdu úplně dozadu, tam bude mob věci jak něco. Už máme, já nevím, na gold block. Já mám 20. level už.
I'm sorry. Já už mám 21. level. Ne, já už vím, jak se budeme jmenovat druhý díl Mob Arena. Ne, prej šílená invaze mob areny. Ne, já jsem být. O sakra, jsem já tam- jsem v Mob Areně, já jsem myslel, že jsem tam. No, tak už si Si vašánku vypícháme tady ten. Já se jdu postavit teď do rohu a jdu jest. Pavouk! Na 2 rány zabiješ pavouka. Já jsem nebyl! Já jsem pod nich taky střelil. Invaz! Ne! Lety! Richard! Jsem ho zabil. Zlatý meč. To se tady! Fuj. Jde tam nahoru! Já už jsem radši na ostrově, protože... Teď si udělám malou honěnu s něma. Fuck you. Kolik máš těch? Já Ty jo, radši už udělám novou čestku. Ten hrozný. No, my nemáme dřevo. Hej, kam vzal to dřevo? Já jsem využil na jenom jednu čestku, to má 16 dřeva. A jsme tam měli asi 3/4 staku. Já tě zabiju. A my jsme tam měli asi 3/4 staku, ti řeknu. Cože? Nevím, na co jsi to využila, jsem Ne. Jo, dobrý, máme sapling. Tak, dobrý. To samé není pravda. 41 vlny. Lols. No, zombie vesničan se tady spawnul. Na jakou úplně hlavu velkou. Takže my už se s váma pro tentokrát loučíme lidi a vidíte. Takže zdar. A mě zabije zrovna ten. Takže zdar, řekni jaký zdar Zdenku. Čau.